Sny jsou skutečné prožitky, které člověk zažil, když ve spánku opustil své hmotné tělo a ve zbývajících tělech, astrálním a mentálním, vystoupal do nadzemských sfér. Jak kvalitní je to oblast, to určí stupeň jeho vnitřního vývoje, ale také vibrační kvalita jeho okolí. Tak už chápete, proč lidé dobré vůle mají v duši klid, mír a pokoj? Je to tím, že v noci strávili mnoho hodin v říši míru a harmonie a odtud si vše donesli do pozemského těla. Pak z nich mír, bezpečí a harmonie vyzařují. Snová fáze probíhá většinou hned po usnutí, může ale také nastat před probuzením nebo dokonce po něm. Závisí to jak na těžkostech, které člověk předchozího dne prožil, tak na množství dobrých skutků, které vykonal. Na uvolnění se z hmotného těla a také k uvědomění si prožitku během spánku fyzického těla potřebujeme energii. Dodá ji tělo. Proto je třeba zvažovat aktivity, kterým se věnujeme, ale také energii může dodat nějaká další duchovní bytost. Nejzajímavější je pro vás asi ta poslední zmíněná možnost. Zajímá nás tedy bytost, která může dodat nejen energii, ale ona také může dodat doprovod a ochranu naší vystupující bytosti. Kdože to je? Samozřejmě to mnozí tušíte. Jedná se o nám přiděleného duchovního průvodce, mnozí mu říkají anděl strážný. Konec konců o tomhle všem jsem mluvila ve videích Význam snů, co je příčinou špatného spánku, o snech spánku a pozemské smrti, nebo jak správně usínat. Takže to nové, co jsme se před chvílí dozvěděli. Požádejme svého duchovního průvodce před usnutím o energii a o jeho doprovod. Ale ještě o něco ho můžeme poprosit. Požádáme ho také o možnost pomáhat v nadzemí. Jsme-li toho schopni, budeme zařazeni do řad pomocníků, kterých je tam velmi zapotřebí. A teď přijde to důležité. Zatímco my tam pracujeme ve prospěch druhých, podle zákona solidarity duchovní bytosti, tedy duchovní lékaři, zpevňují a uzdravují naše hmotné tělo, s nímž, jak určitě víte, jsme spojeni stříbrnou šňůrou. Nejsou rušeni, neboť ví přesně, pomáhá, můžeme se mu zcela věnovat a připravit mu fyzické tělo na další den, aby i při bdělém denní vědomí mohl i na zemi konat pro Boha a jeho říši. Druhý den
budeme úplně jiní. Tělo čerstvé a odpočaté, protože bylo obnoveno a opraveno. Takto tedy můžeme svůj život vyladit a obohatit. Takže je třeba, abychom tuto možnost našeho vývoje vyhledávali a využívali. To ale musíme vědět, jak život duchovní bytosti inkarnované ve hmotném těle funguje. A připomínám, že v nadzemí se také můžeme radit a ráno si informaci uvědomit. Něco mě napadlo. Aha. A následně informaci přeměnit ve skutek. Ovšem hmotný mozek, pamatujme, tyto informace nemá, protože se odehrávaly v době, kdy ležel ve hmotném těle na lůžku. Teprve po návratu duchovní bytosti do fyzického těla se její vědomí propojí s mozkem a mozek vše registruje jako takzvané sny. Avšak pozor, pokud usínáme se zmatenými a neuspořádanými myšlenkami, co všechno musíme zvládnout, co nedobrého se nám přihodilo, pak si disharmonii odnášíme na druhou stranu a zůstáváme v nízké sféře, která našemu stavu odpovídá. Co říci závěrem? Nemůžeme si vybrat, kolika let se dožijeme, ale můžeme si sami zvolit, kolik života našim létům dokážeme dát. Nemůžeme ovlivnit krásu naší tváře, ale můžeme ovlivnit její výraz. Nemáme kontrolu nad těžkými okamžiky života, ale můžeme si je ulehčit. Nemůžeme ovlivnit negativní atmosféru celého světa, ale můžeme ovlivnit atmosféru, která panuje v naší mysli. Často se snažíme ovlivňovat věci, se kterými nemůžeme dělat nic. Příliš málo se snažíme ovlivnit to, co je v našich silách, tedy naše postoje. John Maxwell.